Ahoj všichni, vítám vás tady u našeho dalšího videa, kde si společně ukážeme, jak uděláme tohohle z toho malýho křečka, od kterého jste si taky moc psali. Tak, co k tomu budeme potřebovat, jsou bílé a oranžové gumičky. Oranžové jsem vyndala z fosforeskujících gumiček, ale je to i v barevném mixu, takže určitě najdete. Gumiček dohromady zhruba do 150, já jsem si vyndala by oko. Stav, háček, na oči korálky. Pokud nemáte korálky, můžete použít dvě černé gumičky. Potom budeme ještě potřebovat tři růžové na ouška a na čumáček. Papírový kapesník nebo vatu nebo staré gumičky, které potom použijeme na vycpání těla. Esklipy jsem, myslím, že zmiňovala. A dva háčky. Háčky, těma si potom budeme přidržovat jednotlivé gumičky. Takže si všechno připravte a můžeme začít. Tak a nejdříve začneme nohama. Takže vezmeme si háček, vezmeme si oranžovou gumičku. To zbarvení budeme dělat přesně stejné, tak jak toho křečka máme tady. Pokud byste chtěli nějak jinak, zkuste si nejdřív naplánovat, jaký barvy budete mít. My si ale uděláme tohle z toho stejného. Takže vezmu si jednu oranžovou gumičku, nasadím na háček a třikrát obmotám. Raz, dva, tři. Vznikne mi čtyřgumička. Tak. Vezmu další oranžovou gumičku, zase obmotám třikrát. Raz, dva, tři. Zase vznikne čtyřgumička, dám do zádu. Ještě jednu. Takže dám a třikrát, raz, dva, tři, urovnám. Vezmu si jednu oranžovou gumičku, napnu na háček a přehodím na ní všechny tři čtyřgumičky. Opatrně, aby se vám nesklouzly dolů. Tak a teď už si vezmu jeden z těch háčků. Nasadím a nasadím. Jo, a nechám si tady takhle nožku připravenou. Tak. Zadní nohy má dvě. Takže udělám ještě jednou to samé. Takže nasadím a třikrát obmotám. To samé ještě dvakrát. Když máme tři čtyřgumičky, zase vezmeme jednu oranžovou, napneme a čtyřgumičky na to přehodíme. Tak, trošku urovnáme. Tak, můžeme si vzít ten samý háček, i když bude lepší, když si teď vezmeme ten druhý, že vždycky budeme dělat jeden set nožiček, oušek, vždycky na ten, tak, na ten jiný držák. To se vám potom bude hodit, uvidíte. Dále si připravíme přední nožky. Přední nohy má náš křeček bílé, takže si vezmu jednu bílou gumičku, nasadím na háček, třikrát odtočím, vezmu si další bílou gumičku, zase jednu, dělám to samé, raz, dva, tři, tak potom si vezmu další bílou gumičku, nasadím na háček a ty dvě čtyřgumičky na to natáhnu. Tak, vrátím zpátky na háček. Tak, zkusíme urovnat hezky do prostředka. Tak, když máme, vezmeme si další bílou. A celý ty nožky, tak jak je máme, zase protáhneme. A tu část gumičky, kterou máme na prstu, vrátíme na háček. Tak, můžeme si vzít ten jeden háček, kde máme jednu zadní nohu. A natáhneme. K tomu se dostaneme zase o něco později. Tak, uděláme si druhou přední nožičku, takže se úplně stejně nasadím, třikrát obtočím,
Další bílou nasadím, třikrát obtočím, mám dvě čtyřgumičky, vezmu si jednu bílou, natáhnu a ty dvě čtyřgumičky na ní přetáhnu. Hezky urovnáme, aby jsme měli rovnoměrné. Tak, vrátím na háček. Vezmu si další jednu bílou gumičku a celý ještě jednou přetáhnu. Tak. Vezmu si ten háček, kde mám zase jenom jednu nožku a navlíknu. Tak, ještě si připravíme ouška. To možná si budete pamatovat od kočičky. Takže ouška máme tady jedno bílé, jedno oranžové. Takže můžeme začít třeba tím bílým. Takže vezmu si bílou gumičku, natáhnu, zase udělám čtyřgumičku. Raz, dva, tři. Vezmu si bílou gumičku, zaháknu, natáhnu, přetáhnu tu čtyřgumičku. Nevracím tu gumičku, kterou mám na prstě na háček. Vezmu si růžovou gumičku, udělám čtyřgumičku, takže nasadím, třikrát obtočím, urovnám. Teprve teďkon vracím tu bílou gumičku na háček, urovnám ten prostředek, aby jsme ho měli hezky na středu. Vezmu si bílou gumičku a všechno to, co mám na háčku, přetáhnu na tu bílou gumičku. Včetně té růžové. Tak, zase hezky urovnáme. Tak, když to máme, můžu vrátit tu gumičku, kterou jsem měla na prstu, na háček. Jo, takže už vidíme, jak bude ouško vypadat. Vezmeme si zase háček, kde máme zadní a přední nohu. A nasadíme, aby jsme si uvolnili tenhle ten náš hlavní háček. Tak, ještě jedno ouško, to jsme říkali, že máme oranžové. A zase nasadím, třikrát obtočím, vezmu si zase oranžovou gumičku, nasadím, čtyřgumičku na ní přetáhnu, posunu dolů, vezmu si růžovou gumičku, aby jsme udělali vnitřek ouška, nasadím, třikrát obtočím, urovnám, teprve teďkon vracím gumičku z prstu, urovnám tu oranžovou čtyřgumičku na střed a když mám, zaháknu a všechno přehodím na tu oranžovou gumičku. Můžete buď najednou nebo postupně, podle toho, jak už jste zručný. Tak, když to mám, stáhnu, vrátím gumičku z prstu na háček, ještě můžeme dorovnat. Tak, vezmu si ten háček, kde mám to, kde mi to ouško jedno chybí. Tak, a přehodím. Tak, bezvadný. A teďkon už se můžeme pustit do těla, už máme všechny tyhle ty části připravené. Tak, na tělo budeme používat stav. Začneme oranžovými gumičkami. Tímto směrem, takže od středu doleva, budeme dělat osmičky. Hezky po obvodu 10 držáků. Tohle je naše první řada. Když máme, stáhneme gumičky dolů.
Tak. Teďkon už začneme, vezmeme si k ruce ty háčky, kde máme ty naše nohy. Nebo naše teda ne, ale křečkovo nohy. Tak. A jednu tu gumičku si vyndáme. Nebudeme si vyndávat celou zadní nohu, jenom jednu gumičku. A tu takhle přehodíme na tenhle ten nástavec. A necháme si zbytek takhle plandat. To samé vezmeme ten druhý háček, kde máme tu zadní nohu. Dáme takhle hezky na kraj háčku. Zase vyndáme jednu gumičku a dáme na tenhle ten nástavec. Tak. A zase zbylou část necháme takhle plandat. Tak a dopleteme gumičky do kolečka. Teďkon už neděláme křížky, jenom natahujeme mezi jednotlivé nástavce. Když jsme se dostali do této fáze, tak jak už znáte z předchozích videí, vznikly nám tady dvě řady. Spodní a vrchní. V každé vrstvě máme dvě gumičky. A my se budeme snažit tu spodní chytit a přehodit ji přes tu vrchní. A takhle to uděláme úplně po celém obvodu na všech 10 držácích. To ještě přiblížím, abyste to dobře viděli. Jo, takže tady tu spodní vrstvu, ty dvě gumičky jsem vzala a takhle jsem je přehodila. A zase to samé na té další. Vezmete ty spodní a přehodíte je přes ty vrchní. Tak. Můžete potom zase třeba otočit. Tak, i stejně tak, kde máme ty nohy. Přehodíme vždycky ty dvě spodní. Tak, to by byla řada číslo 2. Když máme hotovo, tak zase stáhneme všechny gumičky dolů. Tak, dále si uděláme řadu číslo 3, pořád oranžovou stejným způsobem. Oranžovými gumičkami, nebo oranžové gumičky nasadíme dokola na všechny nástavce. Neděláme osmičky, jenom kolečka. Snažte se hezky udržovat spodní a vrchní řadu, abyste potom věděli jednoznačně, co budete přehazovat. Tak, když máme hotovo, zase uděláme úplně to samé jako předtím. Chytneme si dvě gumičky ze spodní vrstvy a přetáhneme přes tu horní. Tak, tam, kde máme nasazené ty nohy, tam budete mít ve spodní vrstvě 3 gumičky. Takže vezmete všechny 3 gumičky a přehodíte přes tu vrchní vrstvu. A pokračujete dál úplně stejně. Kde máte 2 gumičky, chytnete 2. A přehodíte. Vždycky přehazujeme 2 spodní gumičky přes ty vrchní, jenom tam, kde máme ty nohy. Tam budeme přehazovat
3 gumičky. Tak. Tady je to vždycky trošku takový nejtěžší místo, ale určitě dostanete grif. A z druhé strany přesně to samé. Se spodní vrstvu přehodíme přes tu vrchní. Křeček není nějak náročný vzor, dohromady budeme dělat 9 řad. Teď už máte za sebou 3 řady. Stáhneme gumičky dolů. Tak a pustíme se do 4. řady. Což bude zase úplně stejný. Takže zase nasadíme gumičky oranžové barvy, nebo pokud máte někdo hnědou, nebo jestli třeba někdo děláte třeba zelenýho křečka. Už jsem četla, že jste dělali i růžové kočičky, že bílé gumičky došly. Takže cokoliv, co budete chtít. Tak, když máme takhle připraveno, zase stejný princip, spodní gumičky, teď máme 2, bude to úplně pravidelné, přehodíme přes ty vrchní. Je to i v celku jedno, jaké pořadí zvolíte, je ale důležité, abyste nezapomněli přetáhnout všechny. Tak. Takže to byla 4. řada, posuneme dolů. Tak, při 5. řadě už začneme měnit barvu, jo? Začneme používat bílou, jako máme tady. Aby jsme ho měli hezky zbarvenýho. Podíváme se i pozor, kde máme nohy, protože už je začneme pomaličku přidávat. Takže, začneme tady bílou barvou. A jakmile se vždycky dostanu na ty nástavce, kde mám ty nohy, tak gumičku natáhnu. Pozor, abyste ty nožičky neměli moc přetočený a přetáhnu tu nohu tímhle s tím způsobem, aby jsme je už měli hezky natažený. Tak. A budu doplejtat bílou barvu. Tak a tady jsem se zase dostala k nástavci, na který máme navlečenou nohu. Takže vytáhnu gumičku a dám na nástavec. Tak. Jo, vidíme. Tak a dopletu bílé gumičky hezky do kruhu. Tak, když máme hotovo, zase stejný princip. Přetáhnu spodní oranžové gumičky přes vrchní bílé. Teď se nám budou řady dobře rozpoznávat, když máme každou barvu nebo každou řadu jinou barvu. Princip je pořád stejný. Když mám tuhle řadu hotovou, zase stáhnu gumičky dolů.
Tak, to byla pátá řada. Teď šestou řadu uděláme celou bílou. Takže natáhneme gumičky do kruhu. A zase přehodíme spodní vrstvu přes tu vrchní. Tady, kde máte ty nohy, tam budete mít 3 gumičky, takže přehoďte všechny 3. Tak, například tady. Tak, zase stáhneme dolů. Tak, když máme staženo, teďkon už se vlastně dostáváme do 7. řady. V téhle z té 7. řadě už použijeme ty přední nohy a ouška. Takže, aby jsme to měli stejně, zadní nohy máme v těchhle z těch místech. Tady ta jedna se nám zapletla. Tak, ale vidíme, že to máme jakoby v našem pohledu nahoře na obrazovce. Tak, do těchto samých míst, kde máte ty zadní nohy, budeme dávat i ty přední. Takže vezmeme si jedno, ať to máte teda na háčku nebo na párátku. A nasadíte na tento nástavec a na tento. Jo, takže vidíte, jak tady máme nožky upevněné. Vezmete si bílou gumičku, zaháknete a přicházíte tady do toho prostoru, kde máte tu zadní nožku. Takže vezmete si to ten druhý háček nebo párátko, kde máte tu druhou přední nohu a úplně stejným způsobem na tyhle ty dva nástavce nandáte tu druhou přední nožičku. Následně přidáme ještě jednu bílou gumičku. A teď už začneme měnit barvy, aby jsme měli křička takhle hezky zbarveného i na obličej. Takže si vezmeme jednu oranžovou. Tak. A v tomto prostoru naproti jedné přední noze budeme dávat ouško. Protože tady pojedeme teďkon oranžovou barvou, vezmeme si to ouško, které máte oranžové. Nasadíte si ho na kraj háčku a přehodíte na tento. A tento nástavec. Jo, tímto způsobem. Tak, následně zase vezmeme oranžovou gumičku do tohoto prostoru. Potom v tomhle prostoru zase si vezmeme to bílé ouško a nasadíme stejně tak jako to předchozí. Jedna strana, druhá strana. Tak jo, takže máme tady takhle ouška a ještě dopleteme 2 bílé gumičky na tyhle ty nástavce. 2. Je. Tak ještě jednou. Tak. Takže, když máme tímto způsobem, zase si vezmeme, vidíme, kde je vrchní a spodní řada, pokud to není, ale je to teďkon, je to hezky vidět, protože spodní řada je ta bílá ve většině případů, tam, kde máme ty oranžový.
A zase budeme přehazovat spodní gumičky přes vrchní. Hezky opatrně, aby se nám nic nevyvlíklo. Tak, když máme, stáhneme gumičky dolů. Tak a jdeme na osmou vrstvu, která je předposlední. A v té budeme nasazovat očka. Takže oči si připravíme. Kdo máte korálky, můžete si vzít navlíkátko, nebo zubní niť, nebo vlasec, nebo cokoliv. Čím to dobře protáhnete, vezmete si oranžovou gumičku. A korálek s ní provlíknete. Jo, takže tímhle s tím způsobem máme připravené. Kdo máte korálek, můžete si připravit ještě druhé očko, které bude na bílé gumičce. Kdo korálky nemáte, vezmete si černou gumičku, nasadíte na háček a třikrát obmotáte. Vznikne černá čtyřgumička, vezmete si oranžovou gumičku, když děláme oranžové očíčko, a tu černou gumičku na tu oranžovou přetáhnete. Budete se snažit, aby se držela takhle hezky pohromadě, aby to očko vypadalo stejnoměrně. To samé uděláte ještě jednou na bílou gumičku. Tak, zase si přidáme gumičky, ty budeme dělat úplně stejně, tak jako jsme je měli doteďka. Nebo tak, jako jsme je měli v té předchozí řadě. Takže pokud začneme odsud, začneme tedy bílou gumičkou. A pojedeme do kruhu až do místa, kde máme ouška. Nebo ještě vlastně ne, tady skončíme a budeme pokračovat oranžovou. Tak. Když jsme se dostali, kde máme to ouško, vezmeme si očko na oranžové gumičce a natáhneme stejným způsobem, jako jsme natahovali to ucho. Tak. Potom dáme ještě jednu oranžovou gumičku a v tomto prostoru navlíkneme očko na bílé gumičce. Tak a aby jsme dodělali kolečko, navlíkneme ještě jednu bílou gumičku. Tak, když máte kolo zase hotové, tak stejným způsobem jako předtím přetáhneme spodní vrstvy přes ty horní. Tak, aby nám vždycky zůstaly jenom dvě gumičky na nástavci. Tak, tady u těch noh budete mít... Čekejte, nejdřív to spočítám. Jo. Ne. Možná. Ne, jsou tam dvě. Tak, takže pořád dvě gumičky. Tak a sundáme dolů. No a blížíme se už za chviličku, doděláme všechny řady, protože se blížíme k poslední řadě. A poslední řadu můžeme udělat zase úplně stejným způsobem. Stejnýma barvama, takže začneme z tohoto místa bílou.
Tak a tady můžeme pokračovat oranžovýma gumičkama. Tak a teď už zase bílýma. Tak, když máme i tuto poslední řadu hotovou, zase úplně stejně, spodní gumičky přetáhneme přes ty vrchní. Nemusíte tolik stahovat, jenom tak trošičku, určitě ne až dolů. Takže, když jsme se dostali až sem do 9. řady, vezmeme si teďkon, nebo budeme vyndávat jednotlivé gumičky. Takže, jelikož jich máme 10, nevešly by se nám všechny na tento háček, nebo bylo by to moc napnuté, vezmeme si jich 5. Takže vejdu do každého držáku, navlíknu ty dvě gumičky a popotáhnu na háčku. Další, to jsou už druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Tak, nechám na háčku. Vezmu si třeba ten druhý, co jsme měli jakoby pomocnej a navlíknu na ně zbylý gumičky. Takže jeden, dva hezky opatrně, aby se vám něco nevyvlíklo, tři, čtyři a poslední, 5. Tak, když máte... Jo, máme bezvadný. Tak opatrně chyťte a vyndejte křečka z držáku. Tak, už se mu začíná rýsovat obličej. Už má ouška, číčka. Takže, když máte takhle hotovo, nebo hotovo, dejme tomu, že připraveno, tak si vezmeme, můžeme oranžovou gumičku. Zase, pokud máte někdo gumičky, které nejsou dostatečně pevný, vemte si raději 2 pro případ, kdyby náhodou. Tak, tu oranžovou gumičku zahákneme za háček. Tak, tyhle ty gumičky, které máme tady, pořádně napneme, aby nám udělali takový tunílek, kterým budeme ten háček protahovat. Tak. Když máme hotovo, takhle si jenom připravíme. Tak, je dobré tohle dělat s kovovým háčkem, protože tyhle ty plastový jsou dobrý na klasické pletení, ale tady na tohle přece jenom je to trošku takové kostrbaté. A člověk má strach, aby mu to nevylítlo, takže si z toho zase můžeme udělat třeba takhle držák. A jak máme tenhle háček, tak si ho tam provlíkneme si ten originální, anebo jestli máte kovový háček, je klasický, který třeba používají babičky nebo maminky na háčkování. Tak, prostě ty gumičky, tak jak je máme na tomhle s tom žlutém háčku, nebo u mě můžete vidět na žlutém háčku, protáhnu na ten kovový. Kdo máte dostatečně silný ten háček, tady ten, buď ten žlutý nebo plastový, můžete i s ním. Vůbec to není takový problém, ale já bych nerada, aby se mi to tady vyvlíklo. Takže proto jsem si ty gumičky, které jsem měla tady, jenom převlékla na tenhle ten háček. Tak, teď mám tady 2 gumičky.
jenom jednu tu gumičku, kterou mám blíž, navlíknu tady na tenhle ten háček a uvolním z toho fialového. Tu nechám stále zaplotanou, aby se mi to nevyvlíklo. Tak jak mám, tak úplně stejným způsobem. Tuhle tu gumičku, kterou mám, tak tu si, tady tu, abyste dobře viděli, tu, kterou jsem si teď naposledy zahákla do toho háčku, tak tou protáhnu všechny tyhle ty ostatní. Takže ty napnu, aby se mi zase vytvořil takový tunýlek. Aby jsem to mohla hezky protáhnout. Když se vám stane jako mně, že to vezme víc gumiček, zase se trošku vraťte, abyste to donavlíkli. A to, co mám tady za ten fialovej, tak provlíknu za ten háček. Jo, a vidíte, že už začínáme mít takhle hezky spojeno. Když máme provlečené úplně všechny gumičky z obou dvou háčků, vezmete si ten, který je na tom háčku dál, z našeho pohledu vpravo, a přetáhnete ho přes ten druhý. Můžete pustit. Udělá se vám takovej uzlík a gumičky stáhneme. Opatrně, abyste gumičku abyste ji nepřetrhli. Pokud ji nemáte dostatečně pevnou, z těchto důvodů tady máme ty S-klipy. Dejte na S-klip. A potom, jak máte takhle křička už připraveného, dejte háček dovnitř. Nebo pokud máte ten S-klip, stačí jenom trošičku třeba natáhnout a protáhnout tu gumičku dovnitř. Takže, jelikož já mám gumičky opravdu dostatečně pevné, protáhnu, vezmu si tu gumičku a zatáhnu ji dovnitř. Jo? Tak. Můžete trošku narovnat ouška, očička, aby byly hezky vidět. Tak. Následně si vytvoříme čumáček, aby jsme měli takovýhle hezký nosánek. Takže vezmeme si stav, vezmeme si jednu růžovou gumičku, uděláme osmičku. Teď si tu gumičku pořádně chytneme, tu samou, a uděláme očko. Jo, takže vám vznikne takovejhle tvar. Když to máte, budeme přehazovat tuhle tu vnitřní gumičku a tuhle tu přes okraj. Takže chytnu a přehodím. A tady chytnu a přehodím. A vznikne nám takovejhle hezký uzlík. Tak, když máme, sundáme. Jinak samozřejmě, když byste tam nechtěli čumáček, on ten křiček vypadá hezky i bez něj, takže je to opravdu čistě na vás. Tak, my jsme si ho nicméně vytvořili. Teď si vezmeme ten druhý S-klip. Můžete ho natáhnout i jenom tak, ale myslím si, že by tam nedržel úplně dobře. Takže protáhneme S-klipem obě dvě ty gumičky. Takže nějak šikovně si chytíme, zase aby jsme si to úplně moc neutáhli, aby opravdu ten čumáček měl. Tak. A protáhneme na S-klip. No, věřím, že kdo nemáte teď ty gelový nechty, tak jste trošku vyhráli. No dobrá. Tak, takže když máme takhle protaženo na ten nos, vezmeme si toho našeho křečka, pořádně mu roztáhneme ten čumáček a tím středem protáhneme ten S-klip. Jo, z druhé strany zabereme. Ale zaberte jenom tak opatrně, aby vám tam ten čumáček přece jenom zůstal. Tak. Abyste tam něco měli. Tak. Tak, máme ten čumáček. Tak a teď pojďme k tomu zakončení toho tělíčka. Takže, když se na něj podíváme, já si vezmu zase tady ten pomocný háček, tak ta sukínka jakoby nám vždycky udělá takovýhle obloučky. A jsou to dvě gumičky. Takže já si takhle ze spoda, teď co, já si vezmu fialový háček, aby to bylo hezky vidět.
Já si takhle ze spoda naberu ty dvě gumičky. A hnedky vedle zase naberu další. Jelikož jsme dělali na 10 držácích, takovýchhle dvojgumiček, nebo takhle ty dvě gumičky, tady jich bude 10. Takže si jich 5 naberu na tenhle ten fialový háček. Raz, dva, tři, čtyři, tak ještě jednu. Tak. A dám hezky do prostředka, aby mi nic nevypadlo. A těch zbylých 5 si dám na tenhle ten háček. Takže zase hezky nabrat sukinky. Tři. Tady máme čtvrtou. A poslední. Takže momentálně, když máme takhle připravené, vidíte, že tady máme otvor. Protože takhle z toho křečka máme takovýho spláclýho, takže aby z něj byl takovýhle pěkný baculáček, tak si ho vycpeme. K tomu jsme si tady připravili ten kapesník. Já použiju zhruba půlku kapesníku. Záleží, jak buclatýho křečka chcete mít, ale já myslím, že tohle je úplně akorát. Uděláme si z toho kapesníku takovej oválek. Zmuchláme. Tak a jak si vezmeme toho křečka? Tak ten oválek takhle hezky dovnitř nacpeme. Tak. Podíváme se na něj. Tak. No, už dostal nějaký tvar. Dobrý. Takže, když jste spokojený s tím, co máte, tak se vrátíme tady zase k těmhle s tím provlíkání. Bude to úplně stejně, jako jsme to dělali před chvílí, takže můžeme si vzít zase oranžovou gumičku. Pokud nemáte dostatečně pevnou, vemte si raději dvě, kdyby se náhodou jedna roztrhla. Nasadíme na háček. Tady zase z těchhle z těch gumiček uděláme tunýlek a opatrně protáhneme. Já si zase na pomoc vezmu háček, tak, který mi tady teď tyhle ty dvě gumičky udrží. Zase, protože se obávám, jestli mi to tenhle ten háček udrží, tak to pořádně zkusím napnout a protáhnu si tam tenhle ten kovový háček. Tak. Když to mám protažený, tady z toho žlutého si zase vezmu tu jednu z těch gumiček, nejlépe tu, kterou mám poblíž, chytím a pustím z toho žlutého háčku. Jo, ale tady tu tam pořád ještě nechám, protože ta by mi ulítla a měli bychom to celé rozpletené, nebo celé, jenom ten vršek, zaplať pánbu křiček, už by se nám nerozplet. Tak, a zase. Tu gumičku, tuhle, kterou jsem tam dala jako poslední, musím protáhnout těma všema ostatníma. Takže si ji opatrně chytím, ostatní natáhnu a protáhnu tunýlkem. Tak, když to mám, můžu už nasadit tu druhou část gumičky z toho žlutého. A zase stejným způsobem. Tak, jak mám, tuhle gumičku chytnu a přetáhnu přes tu druhou. Jo, aby se mi vytvořil takový uzlík. A pustím a utáhnu. Zase, kdo byste se bál, že to budete mít, že se vám to může přetrhnout, tak neutahujte tolik, ale zase, ať máte tady spojené a nasaďte si na to S-klip. Tak.
když máme takhle křečka urovnanýho, aby nám tady nekoukala ještě tahle stanitka, takže téměř odkudkoliv zevnitř projdete až k té gumičce, chytíte a protáhnete ji dovnitř. Tak. No, vida. Tak co, povedl se nám stejně? Já myslím, že je parádní. Dobře, tak jo, doufám, že se vám taky povedl, že z něj máte radost a budu se těšit zase u dalšího videa. Přeji hezký den.